Dopravní podnik města Hradce Králové využívá jako první v republice moderní celonízkopodlažní elektrobusy SOR NS Electric. Pod jejich designem je podepsán docent inženýr architekt Patrik Kotas. Ten je s Hradcem Králové spojený i díky návrhům terminálu hromadné dopravy a křižovatky Koruna u obchodního centra Aupark. První prototyp s označením NS Electric měl premiéru na veletrhu užitkových vozidel v Hanovru v roce 2016. Po Hradci Králové jezdí první část flotily, tedy 10 vozů, od června 2018. Dalších 10 bylo nasazeno v září téhož roku. Jsou nasazeny na linky MHD a jezdí po celý den, vzhledem k tomu, že je my můžeme ve městě, kde mám instalované rychlonabíječky, takže je dobíjíme, takže ten vůz kilometrový dojezd má až těch skoro 300 kilometrů. Vozy pojmou 100 cestujících, z toho 34 sedících a jsou vybaveny klimatizací a USB sloty pro nabíjení například mobilních telefonů. K pohonu elektrobusu s celkovou hmotností necelých 19 tun slouží kapalinou chlazený elektromotor o výkonu 160 kW. A zajímavostí může být baterie, kterou je tento autobus dobíjen. Teď si z nikoho nebudu dělat žádnou srandu, protože těchto baterií se v autobuse nachází 30 tisíc. Elektrobusy se v nenáročných hradeckých rovinách osvědčují. Město využilo na jejich nákup evropských dotací a získalo 85% grant. Každý vůz stál přes 11 milionů korun. Všichni se učíme s tím vozem pracovat, jak řidiči, tak mechanici. Někteří řidiči si to vychvalují, někteří k tomu teprve pomaličku přicházejí na klub k tomu vozu. Byli samozřejmě, tak jak to je všude známý, a to nebude dobrý a to elektricky s tím jezdit nebudou, ale opak je pravdou, spousta řidičů nám říká, že by s ničím jiným nechtěli jezdit, jsou spokojení prostě s tímhle tím typem vozu. Je to nový, jinak se to chová, pohodlná jízda, takže spokojenost.